Proč? Co? Jak? Proč se nacházím na bývalé runway číslo 22 na pražském letišti? Dneska se totiž tady na letišti Ruzině potká všechny 20 trolejbusů Škoda Solaris 25 metrů. To bude to pecka. Ale každopádně opravdu velice zajímavou věcí je to, že se nacházíme na původní runway pražského letiště. Je to bývalá runway číslo 22, kde přistávaly letadla, která je dnes používaná jako stojánka pro letadla. Takže se tady aktuálně nepřistává, používá se to jako parkování pro letadla. Tak je to tady, všech 20 trolejbusů seřazeno. Jdeme na to. Na vyfocení z výšky nám sem přivezli takovýhle, já to netrefím. Auto nám sem přivezli na focení, kde jsme mohli vylíst nahoru, vyfotit to ze zhora. Ale my se teď budeme podívat ze zádu na těch 20 krasavců. Tady máme ještě ze zadu všech 20 trolejbusů Škoda Solaris 38TR. Příšerně dlouhý název, ale je stejně dlouhej, jako jsou ty trolejbusy dlouhý. Když se na to podíváte, ten trolejbus má celkem 3 články a na dílku má nějakých 25 metrů. A délka všech těchto 20 vozů za sebou? Skoro půl kilometru, neskutečný číslo. Na dílku toho vozidla upozorňuje i tahle výstražná tabule, extra long vehicle, pro ostatní řidiče. A když se na to podíváte, je to opravdu macek. A tady jich máme dalších 19. Jsme zpátky, ale už jsme pryč z letiště, jsme na veřejné komunikaci u terminálu 3. Tady už vidíte nahoře troleje, tady už čekají trolejbusy na zahájení provozu. Támhle vzadu probíhá zrovna přestřihávání pásky, to jsou takový ty řečičky politický, jak je to všechno krásné, to nás moc nezajímá. My se jdeme podívat ještě na to, jak jsou tady ty vozy hezky seřazený za sebou a vedle sebe. Tady čekají vozy na linku. Všude kam se podíváš, všude trolejbus.